Krásný den. Dnes tu pro vás mám něco pro pobavení. Vydržte pár minut až do konce videa, protože věřím, že se zasmějete. Kdo jste s náma byli někdy na retreatu pro páry nebo jste slyšeli nějaké video o polaritě, tak se mohlo stát, že jste slyšeli výklad o tom, v čem se lišíme jako ženy a jako muži. A jeden z prvků, kde býváme velmi opačně vypolarizovaní, je to, že buď to máme sklony k mnohosti, k tomu, abychom zaplňovali, anebo naopak k prázdnotě a klidu. Kdy jsme rádi, když je něčeho méně, kdy jsme v podstatě rádi, když je někde prázdno a klid, ve kterém nemusíme nic dělat. Možná tušíte, že ta část, která říkáme femininní, je spojená s tou plností a je to plnost v šatníku, plnost v lednici, plnost, když máme volný víkend, tak abychom ho zaplnili nějakou krásnou aktivitou. A ta prázdnota bývá spojována s maskulinitou a je to i určitý sklon k naprosté jednoduchosti, méně je méně. Znáte to, když si muž balí na cestu, tak většinou mívá takový malý baťůžek, ve kterém je pár nezbytných věcí. Když si žena balí na cestu, tak balí na mnoho různých příležitostí zpravidla, aby tam bylo šaty na teplo, na zimu, na sportovní příležitost, na společenskou příležitost a tak dále. Mužské a ženské zavazadlo, myslím, že máte svou představu. A podobně to často vypadá i v koupelně, kde někde je to ve skřínce, někde je to na vaně. Žena zpravidla mívá mnohem víc přípravků, už jenom na vlasy. Jo? Kdy máme teďka už nejenom šampon a kondicionér, ale někdy je to dokonce pre-wash, jakože mejete si vlasy před, potom šamponem, potom kondicionérem, nebo dáte masku a pak máte ještě nějaký speciální spray po a já nevím, vyživující vodičku, aby vám ty vlasy dobře rostly a další sprej na to, aby se vám nespálily od fénu a další, aby se vám dobře kudrnatily a tak dále a tak dále. A oproti tomu, pozor, teď to přijde, oproti tomu ideální maskulinní přípravek je all in one, jo, vše v jednom. A takže tam máte, já nevím, šampon a kondicionér v jednom. A teď se dostanu zpátky k tomu, co říkáme někdy na kurzech. Takový ideální přípravek pro muže by byl ten, kdy máte jednu jednoduchou lahvičku a na ní je pokud možno jeden nápis a umejete s tím úplně všechno. Jo? Vlasy, tělo, vousy, kdo má vousy, si s tím oholíte a pak s tím umejete nádobí, auto a všechno možné. No a teď se začínám usmívat, protože zatímco jsem o takovém produktu s nadsázkou vyprávěla jako o utopii, tak teď vám chci ukázat něco, co jsem nedávno koupila v německé drogerii Müller. Jo. Pozor, není to teda navzdory mému očekávání černé a s jedním nápisem, ale bacha, jo. Jmenuje se to Wunder, jako zázrak. Wunder, Alles Reiniger in der Tube, to znamená zázrak, čistič na vše v jedné tubě. A teď pozor, podívejte se, jaké tady máme obrázky. Využijete to na úklid domácnosti. Využijete to na čištění hadříčkem, jo? Že třeba můžete vyčistit sklo. A bacha, využijete to na praní prádla. A využijete to i na umývání auta. A co se tady píše, jo? Denní čistič pro všechny oblasti domácnosti a dílny, nádobí, příbory, sklo, aluminium, lakovaný nábytek, polstrování, armatury, keramika, pracovní plochy, podlahy ze dřeva, podlahy z umělé hmoty, auto, k praní a předpírce, barevného prádla i jemného prádla. Je to vhodné i na vlnu, hedvábí a závěsy. Tak já, když jsem tohle viděla a četla, tak jsem myslela, že upadnu, protože to úplně předčilo mé očekávání i
ty nejdivočnější příběhy o přípravku, který je all in one. Tohle prosím vás není fake a ani to není reklama, že bych tenhle přípravek potřebovala propagovat, ale koupila jsem ho speciálně proto, abych mohla natočit video, že tento přípravek, kde je vše v jednom, už existuje, akorát by možná mohl mít o něco víc pánský, minimalistický design. Tak já doufám, že jste se pobavili podobně jako já. A tohle je reálný přípravek, který se prodává v Německu a máme tady na světě polaritní, ideální polaritní přípravek pro muže, kteří milují ve své maskulinní esenci jednoduchost a prázdnotu. Pochopitelně to nemusí platit pro všechny muže a ve všech oblastech, protože zatímco muž může milovat jednoduchost, já nevím, ve svém šatníku, tak naopak ve své dílně může mít velmi mnoho různého nářadí a tak dále. Takže to určitě není pravidlo, které by se dalo vztáhnout na všechny oblasti života. A zrovna tak se nedá říct o všech ženách, že by milovaly hromadit spoustu věcí. I ženy mají rády minimalismus. Spíš si to stáhněte na ty principy, že jednoduchost je spojovaná s maskulinitou a mnohost, plnost je spojovaná s femininitou. A někdy to lépe pochopíme na představě volného dne nebo volného víkendu, kdy zpravidla žena anebo femininní bytost začne přemýšlet, to je super, mám volno, co všechno bych v tom volnu mohla udělat. Jo? A nějaká žena si řekne, tak super, tak já udělám jarní úklid. Jiná si řekne, tak super, pojedu na výlet, pojedeme na výlet, sejdu se s kámoškou, pojedeme někam s rodinou a tak dále a tak dále. A oproti tomu maskulinní bytost velmi často, když má takový volný den, tak někdy také něco naplánuje, ale docela dobře se může stát, že si řekne hurá, mám volno. Nemusím dělat nic. A tohle nic pro ženy často bývá velmi frustrující. Já musím říct, že mám mnoho žen, které si stěžují, že partner nikdy nic nevymyslí, že mají volný víkend a on s ničím nepřijde. A to nemá nic společného s láskou vůči té ženě, že bych dost nemiloval a podobně, ale bývá to velmi často spojené s takovou určitou touhou a slastí, že se jako nic neděje. A tohle nic pro nás ženy bývá někdy až úplně bolestivé. A další obraz je rybaření. Jo? Rybaření je typicky maskulinní činnost. Vstanu ve 4 hodiny ráno, v 5 už sedím, nebo v 4:30 už sedím u rybníka. Není tam ani noha, je tam ticho a klid. A pokud jsem tam s kámošem jako muž, tak oba dva sedíme a koukáme na hladinu a neděje se nic. Jo? Tak tohle je v případě ženy naprosto utopická představa, protože co by udělala žena, když jde na ryby? Jednak by asi nechodila na ryby, protože by si řekla, že praktičtější je si tu rybu koupit, než na ní čekat u rybníka, ale kdyby už náhodou, tak možná ani nevyrazí po ránu, protože se napřed vyspí nebo to trvá, než se připraví na cestu. A taky by si možná na cestu vzala spoustu věcí, například knížku na čtení nebo něco, co může u toho tvořit. Kdyby šla s kamarádkou, tak se určitě nestane, že obě sedí v tichu vedle sebe a zírají na hladinu, ale povídali by si. Jo? A to je všechno ten princip plnosti, který jako ženy míváme tendenci vyhledávat mnohem častěji než muži. A naopak. A proto právě tenhle rozdíl, který způsobuje, že si často i nerozumíme jako muži a ženy, protože se může stát, že když muž mlčí, tak nám ženám se to zdá divné, ale on si jenom tak spočívá v tom svém tichu a je rád, že se kolem něj nic neděje. A naopak muž někdy bývá zahlcený, pokud jsme jako ženy v té femininní stránce. Máme tendenci hodně mluvit, hodně vykládat, hodně povídat, hodně sdílet, hodně emocí a tak dále. Pochopitelně, znovu říkám, jsou i ženy, které mají klid, ale mají rády klid, ale velmi často to bývá spojené s vyčerpáním. Jo, například, když máte domácnost, kde máte 4 děti, ty vám lezou pomalu i po hlavě, tak jste rádi, když potom můžete na chvilku jenom vypnout a nic se neděje. Ale to spíš vychází z toho vyčerpání, než že by to byla ta samotná podstata.
Polarita tím pádem může způsobovat ve vztazích i určitý neklid a neporozumění, ale na druhou stranu je to polarita, která velmi podporuje přitažlivost mezi námi. Je to základní koření i pro naši sexualitu. A čím víc jsme s partnerem stejní, tím vlažnější je i naše sexualita. Proto my polaritu chceme, navzdory tomu, že může přinášet určitá tření. Ale tím klíčem je, že právě pochopíme, jak jinak ten druhý partner funguje ve světě prožívání, ve světě myšlení nebo v potřebě doteků, které má rád či ráda. A když tohle zjistíme a naučíme se s tím zacházet, tak i náš vztah je potom mnohem hladší, mnohem přehlednější, mnohem srozumitelnější a my si můžeme užívat, protože jsme každý jiný a máme o to živější a jiskrnější sexualitu a současně, když to vezmeme za správný konec, tak můžeme využívat ty kvality toho druhého jako jedinečné schopnosti a dovednosti, kterých zase my třeba máme méně. Takže se navzájem doplňujeme, spíš než, že bychom se snažili toho druhého přesvědčit, aby fungoval, přemýšlel a konal podobným způsobem, jako bychom to udělali my sami. Polarita je velmi důležitá i na úrovni těla, protože často tělo partnera či partnerky potřebuje úplně jiný přístup k tomu, abychom se sexuálně otevřeli a oživili. A i to je důležité vědět, protože to může výrazným způsobem prohloubit náš vztah, naší intimitu, vášeň i lásku mezi námi. Já jsem dneska měla rozhovor s jedním mužem z Indie a on se mě ptal, on je právě ho čeká vstup do manželství a on se mě ptal, ale co jsou ty nejčastější chyby ve vztazích? Proč se lidi nejčastěji rozchází nebo rozvádí? A já jsem vyjmenovala asi 5 bodů a jeden z nich byla právě polarita. To, že se buď snažíme být stejní, nebo si přizpůsobit toho partnera, aby fungoval podobně jako my. A když se to děje, tak tím zabijíme naši sexualitu, intimitu, svým způsobem i důvěru. A pak je tam spousta dalších věcí, které, když známe a dokážeme na ně dát pozor, tak vytváří ze vztahu, který mohl být plochý nebo plný neporozumění, opět prostor, kde je láska, kde je vášeň, kde je důvěra. Jo? Bývá to polarita, kde nám to hapruje, bývá to oblast sexuality, kde často máme velmi chatrné vzdělání o tom, jak vůbec funguje naše tělo, na to, jak funguje tělo partnera či partnerky. Je důležité i vědět, že to, co nám mohlo fungovat na začátku vztahu a nějakým způsobem, pokud jsme měli štěstí, tam přirozeně fungovala vášeň a láska, takže po pár letech už tak být nemusí. A my potřebujeme znát jiné klíče pro podporu a prohloubení intimity a sexuality, které jsou naprosto zásadní pro trvale udržitelnou sexualitu, tak aby to v sexu bylo šťavnatý a zajímavý ještě po 10, 20, 30 letech, tak potřebujeme většinou využívat jiné principy v oblasti milování, než to, co nám v lepším případě fungovalo na začátku vztahu spontánně. A pak jsou tam další klíče, mimo jiné i to, že když něco ve vztahu nefunguje a drhne, tak je důležité, abychom i skrz tu bolest, která se tam může objevovat, znovu a znovu hledali cestu zpátky k sobě, za předpokladu, že to není toxický vztah, kdy vám ten druhý vyloženě ubližuje a pak je lepší vzít nohy na ramena. Ale pokud se jedná o taková neporozumění, ke kterým dochází ve všech vztazích, tam je opravdu důležité, abyste to nevyhodnotili rovnou jako, že to není láska, tak končíme, ale abychom se naučili právě i přes ty neschody nebo bolavá místa vztahu znovu a znovu hledat cestu zpátky k sobě. A slyšíte mě, jak o tom nadšeně mluvím, protože tohle je i jádro mojí práce jako lektorky vztahu a intimity. Letos je to přesně 20 let, co jsem vedla první seminář společně s Richardem Vojíkem, který tehdy nebyl vyloženě partnersky zaměřený, ale postupně vykrystalizovali tyhle kurzy i v naše retreaty pro páry. A je to něco, kam vás ze srdce chci pozvat, pokud potřebujete
vztah posunout na další úroveň a nebo vyloženě i zachránit. Ať už jste takový, že se máte rádi a chtěli byste to prostě rozvinout dál, a nebo jste opravdu v posledním tažení toho vztahu a říkáte si, nám už asi není pomoci, pojďte zkusit retreat pro páry. A tam se provětrá každá důležitá oblast vašeho vztahu. A nebudete tam muset být jako v nějaké terapeutické skupince, kde byste sdíleli vaše vztahové problémy před všemi. Nic takového se neděje, vy tam můžete být i poměrně anonymním způsobem, ale obrovským způsobem čerpat z obsahu toho kurzu i ze cvičení, která tam probíhají. A všechno, co je intimní, se děje na pokoji, tedy v soukromí. A vy máte příležitost pochopit spoustu věcí ve vašem vztahu, prožít a transformovat to, co mezi vámi mohlo být bolavé, a současně získat klíče do budoucna, tak abyste věděli, jak o váš vztah pečovat lépe a jak ho rozvíjet, tak aby v něm dlouhodobě kvetla láska i vášeň. A určitě vás ze srdce zvu. A můžete se podívat do kalendáře akcí, kde najdete aktuální termíny. V době, kdy natáčím tohle video, tak máme zanedlouho jeden retreat pro páry, který je takový jedinečný. Tím, že je prodloužený a místo víkendu trvá až do pondělka, a pondělí je státní svátek v daný den, takže tam máme prostor určitá témata ještě přidat. A na rozdíl od běžného retreatu pro páry se tam navíc setkáte i s tématem, kterému říkáme CET, centrální erotické téma, takže si budeme povídat o tom, co to je, jak toto téma každý z nás může definovat pro sebe a jak ho maximálně využít pro živost a vášeň ve vašem vztahu. Oproti běžnému retreatu pro páry je tam i skupina pro ženy a pro muže zvlášť. Je tam také prostor pro odpověď na vaše individuální dotazy, třeba i ve formou takového partnerského coachingu v rámci skupiny. A pár dalších elementů, na které na běžném retreatu není prostor. Je to pozvánka i pro ty z vás, kdo už jste na retreatu pro páry byli, nebo kdo jste prošli kurzem tajemství šťastného vztahu, abyste si přišli ta témata zažít, možná zopakovat, ale definitivně prohloubit a rozšířit a posílit váš vztah. Mějte se krásně, já doufám, že jsem vás s Tubou Wunder pobavila, tak jako jsem se velmi pobavila já, když jsem tento jedinečný přípravek viděla, a že jsem vám spolu s tím i ukázala, z čeho je živý náš vztah a jakým způsobem ho můžete podpořit. Moc se těším i na vaše komentáře, které můžete napsat pod video, a třeba se uvidíme i naživo. Mějte se krásně.